když slyšíte ty zvuky, se omlouvám, jsme měli čočku, takže... Jo a no, teď už tak tam nebude ale ještě jdeme spát, takže... No, bude se. To jsme po snídaně, teď to je jedna, hehe. Tak čau. Tady už můžeš být ven, jsem to... Když se ještě jednou budeš prdit kvůli té čočce, tak se tebe poseru. No boj, ty jsi prása. Zledo. Já jsem strašně prasa. Fakt úplnej prasa. Barčatý postele. Do teba. Pojď, sobě už nikdy nedáme teda čočku. A už se spojedem teda. No to se tak. Pojď, tady to smrdí. To je hrozný. Hora, to byl se ještě jednou otevřít to ventilačku. No to je strašný. Čočo jedna. Jo, jasně, čočka, to dělá ona, ta čočka jedna. No jasně, úplně. Ty jsi prázdná. Pojďme, čo to se pičo? Jsi šupko jedna, uprděná prdí pusová zvaní. Úplně. Ty vole, že... No jasně. Moje videa jsou úplně oblíbený, nemáš ani jedno líbíka. Uj, ty jsi prostě si fakt... Drž hubu už! Krátko. Jo, ty to nemáš. Uj, jsi prostě... Ne, burka, ne. Ne! Pomoc! Daj čupka.